K netradičním místům, kde probíhají maturitní zkoušky, se po dvouleté pauze připojila i jaderná elektrárna Dukovany. Elektrárna se tak opět otevřela studentům středních škol pro absolvování jaderné maturity. Tato vzdělávací stáž se bude díky rostoucímu zájmu studentů letos konat dokonce třikrát v dubnu, v květnu a v červnu. Více už o jaderné maturitě prozradí ve vysílání televize i Vysočina.cz mluvčí jaderné elektrárny Jiří Bezděk. Dobrý den. Dobrý den. První otázka je na snadě. Kde vznikla ta myšlenka na jadernou maturitu, jak probíhá a v čem se vlastně liší od té standardní maturity? Tak ta prvotní myšlenka vznikla už někdy v roce 2009, kdy jsme si uvědomili, že nás čeká generační obměna v elektrárně, která je v provozu od roku 1985 a je zapotřebí už včas začít hledat nové nástupce těch původních energetiků, kteří vlastně elektrárnu spouštěli. Proto jsme nejenom rozjeli tyto aktivity v rámci celé České republiky, ale taky v blízké Třebíči, tak jsme podpořili založení oboru energetik, který vlastně funguje dodnes a byl takovým pilotním projektem pro potom dál rozvíjící se aktivity útvaru náboru, strategie náboru nových zaměstnanců. Můžeme prozradit, kolik studentů se účastní té speciální akce, tedy té jaderné maturity, kolik studentů se letos zapojí, a to nejenom z toho regionu elektrárny, ale vlastně i z okolních gymnázií a průmyslovek. Tuším, že oslovujete i Ostravu, Prahu, Dobrušku. Určitě. Tak v tom letošním roce je to 100 uchazečů, kteří se přihlásili. Já musím říct, že ten počet je výrazně vyšší těch, co se hlásí o účast právě na jaderné maturitě. My jsme v roce 2009 začínali vlastně s jedním termínem a v tom letošním roce už máme termíny 3, protože ten zájem je tak veliký. A co je určitě na tom letošním ročníku velmi zajímavé a potěšující, takže i narůstá počet dívek, které se hlásí nejenom o tu jadernou maturitu, ale o spoustu do dalších projektů, které v tom průběhu roku pro studenty, ať už středních nebo vysokých škol, organizujeme. Co všechno se studenti dozvědí a jaké provozy jaderné elektrárny v Dukovanech navštíví během jaderné maturity? Tak během této akce studenti navštíví samotnou elektrárnu, podívají se přímo do srdce jaderné elektrárny, takže se podívají do kontrolovaného pásma, na reaktorový sál, do strojovny, do všech důležitých budov, kde se nachází zařízení pro výrobu, kde se ta čistá bezemisní elektrická energie v Dukovanech vyrábí, ale součástí jsou také přednášky a diskuze s odborníky, to znamená s už konkrétními pracovníky z elektrárny, takže ti studenti mají možnost se zeptat opravdu na detaily té práce, která by je případně zaujala při té jejich prohlídce, případně o to, co je už dlouhodobě třeba zajímá při tom studiu. Vyzkouší si také něco zajímavého? Pustíte je například k nějakému simulovanému řízení provozu jaderné elektrárny? Určitě mezi nejatraktivnější program celé maturity, tak patří právě návštěva výcvikového pracoviště, které nazýváme trenažer. Je to v podstatě kompletní dokonalá kopie jedné ze čtyř blokových dozoren v Dukovanech. No a tam si právě studenti můžou vyzkoušet, jak řídit tu elektrárnu, zvyšovat, snižovat výkon, tak třeba i nouzově odstavit. Vy už jste to říkal, že hlavní myšlenkou nebo hlavním cílem té myšlenky jaderné maturity bylo najít další generaci jaderných energetiků pro jaderné provozy v České republice, které jsou dva, Dukovany a Temelín. Jaké jsou zatím výsledky? Už se etablují z řad maturantů také budoucí jaderní energetici? Já musím říct, že ty úspěchy jsou už praktické a jsou fakt opravdu dobré. Vážíme si jich, protože během těch uplynulých let už právě díky této podpoře nám nastoupilo třeba více než 60 absolventů třeba toho oboru Energetik z Třebíče, ale musíme říci, že těch studentů, kteří se třeba účastnili jaderných maturit a dnes tady pracují, tak těch lidí je opravdu mnohem více. A já chci zdůraznit zejména ten největší přínos jaderné maturity, té účasti studentů na jaderných maturitách, je v tom, že vlastně je to takový ten prvotní kontakt, který navážou s elektrárnou,
A v případě, že je ta práce nebo i to prostředí zaujme a rozhodnou se studovat potom třeba další technický obor na vysoké škole, tak v podstatě už dnešní absolventi této jaderné maturity dostali nabídku na podporu studia. To znamená, že dostanou stipendium, pokud se rozhodnou jít na vysokou školu a studovat třeba nějaký obor strojírenství, elektrochemický nebo přímo jadernou fakultu, tak už od toho prvního ročníku od nás můžou získat stipendium právě na to studium. A to věřím, že v dnešní době je určitě hodně cenné. Říká Jiří Bezděk, mluvčí jaderné elektrárny v Dukovanech, který přiblížil akci Jaderná maturita. Díky moc, že jste se s námi spojil do vysílání. Přeji vám hodně zdaru při té jaderné maturitě a hodně zapálených studentů, kteří se přijdou do provozu Jaderné elektrárny Dukovany podívat a vzdělávat. Díky a nashledanou. Já děkuji za pozvání a všechny posluchače srdečně pozvu třeba aspoň do infocentra Jaderné elektrárny, ať se k nám přijdou podívat. Nashledanou.